Tak myslím si, že my jsme k tomu dneska přistoupili velmi dobře. Bylo nás jenom 11, po to víc jsme makali, dali jsme gól, takže to pro nás bylo určitě lepší. Tím jsme vycházeli zajištěný obrany a pak jsme přidali druhý. Soustředili jsme se na bránění a pro ně to bylo těžký a pro nás hrozně důležitý 3 body. I když jsme hráli jakoby doma, tak určitě to bylo pořád venkovní utkání. Tak to zhodnocení je příjemné dneska, protože jsme po 4 zápasech udělali 3 body. K tomu, jak říkal Jirka Šmíd, jsme hráli jakoby venku, takže pro nás důležitý a ještě potřebujeme dohrát poslední zápas. Pokud by se nám dokázalo podařit vyhrát, tak jsme na 31 bodech a to ruku na srdce jsme si asi nikdo nepředstavovali před sezónou, takže určitě pro nás důležitý a ještě poslední zápas musíme jak zvládnout. Tak dneska zápas zhodnotit, první půle je strašně špatná, neběhali jsme, byli jsme, i když Královice byl dobrý manšaft, ale my jsme prostě se připravili špatně. Neběhali jsme, nebyli jsme tvrdí dostatečně, Šmíďa s Novákem, starý fréři, který zkušený, který si to pohlídali a my jsme tam byli první poločas úplně jinak namalovaný. No, 2 obrovské chyby, co jsme udělali zádu, tak nás potrestali a první půle bych hodil za hlavu, druhá půle je docela dobrá. Měli jsme obrovské příležitosti, které jsme nedali a myslím si, že dneska, kdyby jsme hráli týden, tak gola asi nedáme. No. Takže to dopadlo tak, jak to dopadlo. Královice, gratuluju, hráli dobře, tak asi zaslouženě vyhráli dneska. No. Dnešní utkání se mi samozřejmě hodnotí špatně, protože jsme prohráli 2-0 doma, ale soupeře jsme posadili první půli na koně vlastníma hloupýma chybama. Vlastně dvě chyby jsme udělali soupeře a 2 branky. A první půle vůbec nebyla dobrá z naší strany. Málo jsme se tlačili před branku, do útoku. Když už tam nějaký balon propad, tak jsme tam prostě nebyli a góly dneska padají z malého vápna a my jsme se tam prostě nedostali. A ze střední vzdálenosti jsme zase nestříleli, což je prostě naše hrozná bolest, protože do toho nutíme, furt na to děláme nějaké cvičení a stejně během zápasu není schopný nikdo vystřelit ze střední vzdálenosti. Takže udělali jsme nějaké změny po poločase, na druhou půli jsme šli vlastně 3 obráncema, 3 útočníkama nebo 3 ofenzivníma hráčema. Vytvořili jsme si nějaký tlak, samozřejmě na tomhle hřišti je to těžký, na malým hrát doplnek. Králové se dobře bránili, snažili se podnikat nějaký protiútoky, které teda končily většinou ještě na jejich půlce. Jsme to dneska se získali zpátky, jestli se nepletu, tak soupeř druhou půli ani nevystřelil na bránu, ale na to se nehraje. My jsme měli nějaké 4-5 velice dobrých příležitostí, skoro by se 100% šancí, ale prostě jsme to neproměnili a s tím se potýkáme celou dobu, že my hledáme prostě útočníka, který byl schopný nějakým způsobem přetavit tu naší snahu a ty šance, které si vytváříme v gól a my prostě to hledáme. Je to v tuhle tu chvíli pro nás úplně jedno, kdo tam je, protože ty góly prostě nedáme a není to ani o tom, že by to byla nějaká smůla a něco takového. Je to prostě o tom, že ty hráči, kteří prostě tam se dostanou ty šance, jak nejsou schopni to dobře vyřešit a je to nějakým neuměním a prostě. Bez toho, aby jsme dávali góly, tak se prostě vyhrávat nedá a v tom je pro nás zakopaný pes. Ten dnešní utkání, říkám, Králové se dali 2 branky, takže pro ně zasloužený vítězství, protože my dneska, kdyby jsme hráli ještě nějakých 5-6 hodin, tak bychom stejně góla nedali, protože tam prostě není nikdo, kdo by to vzal na sebe a dokázal si rozhodující chvíli zachovat chladnou hlavu a buď naběhnout tam, kam má, kam ten balón logicky přijde. A když už tam někdo z nás naběhne, tak prostě tu šanci nejsme schopni proměnit, takže bez gólů. Takový to otřepaný a známý, bez gólu se prostě vyhrávat nedá a my ty góly nedáváme a proto dneska jsme nedali a proto nemůžeme vyhrát.